Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku, část 13. Joachim von Ribbentrop. Tak co, Ribbentrope, tázal jsem se ho při procházce parkem, píše Ciano ve svém deníku z roku 1939. Co chcete? Koridor nebo Gdaňsko? Už nic z toho. Zahleděl se na ně upřeně těma studenýma očima, šedivýma jako myš. Chceme přece válku. Může být spor o to, jakýma očima se Ribbentrop podíval na Ciana. V protokole soudním je napsáno True Toes Cold Musi Graven Eyes. Nevím o žádných takových muzeálních očích. Jell říká, že slyšel něco o myších očích. Přijal jsem tuto pochopitelnější verzi. Nemůže však být sporu o tom, co říkal, dívaje se na Ciana. Odmítá každé řešení, jež by mohlo uspokojit Němce a zabránit válce. Jsem jist, že i kdyby Němci dostali vše, co žádají, vyrazil by k útoku stejně, protože jsou posedlí démonem v ničení, říká ještě Ciano a dokončuje svou charakteristiku. Ribbentrop má špatné svědomí. Příliš často lhal o německých úmyslech vůči Polsku, než aby necítil rozpaky nad tím, co mě musí nyní říci a co je připraven udělat. Naše rozhovory se občas stávají dramatickými. Neváhám mu říci nejbrutálnější formou, co si myslím, ale to jim nepohne ani trochu, říká italský diplomat. Britský prokurátor Sir Maxwell Fife většinou cituje čísla dokumentů, které již obžaloba předložila. Vždy jen připomene, že Ribbentrop byl přítomen na té nebo oné schůzi a poradě, které předcházely rozvinutí německého útoku. Úloha Ribbentropova nebyla zpočátku nijak nápadná. Přece však jeho podíl na vzestupu nacistů je veliký. Nebyl ještě členem strany, ale v jeho domě se konaly předporady Hindenburga, Papena a Hitlera. Připomenu, že obžalovaný byl nakonec SS Obergruppenführer, přechází prokurátor jednou větou činnost jeho jako velvyslance v Londýně. Jeho činnost v této funkci není zvlášť významná pro věci souzené tímto soudem. Vůbec prokurátor Fife je tu zosobněním charakteristické vlastnosti celé obžaloby. Ani jednou obžaloba neužila nic osobního z materiálu, který má k dispozici. Má celou soukromou korespondenci mnoha obžalovaných, má jejich deníky, má spousty udání. Nic z toho nevyšlo ven a doufejme, nevyjde před tímto soudem. Fife se ani slůvkem nezmínil o dřívnějším zaměstnání Ribbentropově, což by provinciální prokurátor nevydržel. Musili-li se zastavit před slůvkem von u Ribbentropova jména, řekl jen, že důkazy proti obžalovanému se týkají věcí daleko důležitějších, než aby se tímto zabýval. Mluvě o činnosti obžalovaného v téměř dokonalém příkladě útočné činnosti v přepadení Československa praví, že byla všestranná. Nejprve šlo o rozložení zevnitř. Ribbentrop byl v častém styku s Henleinem, byl přítomen všem hlavním konferencím. Získával Maďarsko a Itálii. Maďarsko sice připraveno nebylo, ale sympatie mu nechyběly. A v této konečné fázi zase Ribbentrop zasáhl do našich vnitřních věcí. Tentokrát šlo o přímou složku útoku. Šlo o vyvolání okamžitých akcí, jež Německo a Wehrmacht potřebovali. Jsou to dokumenty již známé. Rozkazy německého ministerstva zahraničních věcí o odvetném zatýkání, hrozby popravami Čechů v říši, zápisy o konferencích s Tukou a Tisem,
zápis o jednání Háchově, telegram Kundtovi, aby Slováci začali se svými požadavky, jejž poslal Henlein pomocí německého ministerstva zahraničních věcí německému velvyslanectví v Praze 19. září 1938. Z československého materiálu je předložen popis Háchovy návštěvy v Berlíně. Československý případ zakončil prokurátor citováním smlouvy mezi Německem a Slovenskem, již se Němci zmocnili vojenské kontroly i nad slovenskou částí Československa. O duševní dílně obžalovaného svědčí tato jeho slova. Je pro tuto chvíli důležité, aby nynější německá politika vůči Československu byla vedena pod dobře známým a osvědčeným heslem právo na autonomii a rasová jednota. Všechno ostatní by bylo vykládáno jako čistý imperialismus z naší strany a vytvořilo by odpor dříve a odpor silnější, než by mohly naše síly vydržet. Mr. Justice Jackson o procesu. Hlavní americký prokurátor Mr. Justice Jackson uspořádal dnes večeři pro zástupce Belgie, Československa, Dánska, Jugoslávie a Polska. Z americké strany se zúčastnili prokurátoři Story, Dodd, Taylor, Amin, Albrecht, tiskový šéf Gordon Dean. Prokurátor Jackson vzpomínal začátku procesu. Věděli jsme, že proces bude, ale nevěděli jsme, jaký bude. V roce 1943 jsme nemohli tušit, jaký ohromný dokumentární materiál nám padne do rukou. Byli jsme překvapeni jeho bohatostí a průkazností. Nevěděli jsme také, jak zvládneme proces technicky. Chtěli jsme původně, aby všechny státy, jež byly Německem obsazeny, vystoupili jako žalobci. Bylo by to procesu dodalo bezprostřednosti. Mezinárodní komise se však domnívala, že po stránce technické, zejména jazykové, bychom ztroskotali. Dnes se ukazuje, že způsob překladů, jej jsme zvolili, osvědčuje se i při výslechu svědků a že počet jazyků, v nichž by se mohl tento mezinárodní proces vést, nemusí být napříště omezován. Technická zařízení bude možno i pro příští mezinárodní procesy rozšířit. Amerika nebyla Německem obsazena, ani neutrpěla přímo velké škody zločiny proti lidskosti, jež jsou předmětem procesu. Jestliže přesto se tak plně procesu zúčastní, je to proto, že se cítí povinna zastoupit ve svém žalobním úseku národy, jež přímo nejsou žalobci, a pak proto, že je jejím přesvědčením, že mezinárodní život se ustálí jen tehdy, když malé národy se budou moci plně rozvíjet bez obav o svou existenci, bez obav, že je některý z jejich mocných sousedů napadne. Soud není jen hledáním viny. Jeho cílem je označit za trestní činy nejen minulé činy již spáchané, ale všechna podobná jednání v budoucnosti. Pokud jde o dokumenty, dává tento proces historii jedinečnou příležitost. Na lavici obžalovaných sedí muži, kteří jsou autory dokumentů, kteří vědí, jak vznikly, a kteří učiní vše možné, aby pravdivost nebo pravost dokumentů popírali a prokazovali. Bude jim k tomu dána příležitost jako před každým spravedlivým soudem. A tak projdou dokumenty obžaloby nejkvalifikovanějším ohněm. Dokumenty, které zůstanou po této zkoušce neotřeseny, budou naprosto pevným základem pro historiky. Středa 9. ledna. Keitel a Jodl. Kapitulace Leningradu a Moskvy neměla být přijata, i kdyby byla nabídnuta, rozhodl Hitler již v říjnu 1941 a rozkaz o tom vydal Jodl. Dříve, než kterékoliv město v Rusku bude obsazeno,
musí být podrobeno dělostřelecké palbě a leteckým náletům a obyvatelstvo donuceno dát se na útěk. Nemůžeme převzít odpovědnost za ohrožení životu našich vojáků proto, že bychom chtěli zachránit ruská města, pokračuje rozkaz, ani živit obyvatelstvo těchto měst na náklad německé mateřské země. Obyvatelstvo, jež by se pokusilo proniknout německými liniemi, má být donuceno palbou k návratu, ale mají být ponechány úzké, nechráněné průchody tak, aby lidé z měst mohli prchat do vnitrozemí. Zvýší se tím chaos v Rusku a německá správa obsazeného území pak bude mít lehčí práci. To je jeden z dokumentů předložených obžalobou, aby byla prokázána vina Keitelova a Jodlova. Keitel vydal v roce 1938, a to 19. dubna, směrnice pro válku. Vychvaluje válku, vykládá pojem totality a konstatuje, že pro tento druh války není vypovědění války již nutný první krok a že obvyklá pravidla války vůči neutrálním státům mají být zachována jen, když jejich dodržení vytvoří lepší podmínky pro válčící stát. Velmi závažný je dokument z 13. března 1941, v němž Keitel dává směrnice, jak má být rozděleno a spravováno území Sovětského svazu, jež bude obsazeno. Skutečnost sama, že tento podrobný rozkaz byl vydán dlouho před napadením Sovětského svazu, je pro vinu Keitelovu rozhodující. Společně s Jodlem podepsal před těmito směrnicemi výnos adresovaný Tótovi, v němž říkají, že úspěch operací proti Sovětskému svazu může být zaručen, jen když přátelé i nepřátelé budou oklamáni. Proto přípravy mají vypadat jako chystaný útok na Británii a skutečné přípravy mají být maskovány jako činy, jimiž má být Británie ukolébána. Tótova organizace má v tomto klamání pomoci. Keitel také podepsal rozkaz o rukojmích. Velitelé mají mít pohotově jistý počet rukojmí z vlasteneckých, demokraticko-měšťanských a komunistických kruhů a pro zastrašení mají jména rukojmí zveřejnit. V případě útoků mají být tito rukojmí veřejně zastřeleni. V důkazech o osobní odpovědnosti proti těmto dvěma představitelům německé armády vrací se obžaloba k dokumentům již dříve předloženým. Připomíná jejich podpisy na rozkazech a jednání s válečnými zajatci, zejména sovětskými. V důsledku jich 100 000 rudoarmějců bylo utrápeno hladem a 100 000 jich užíváno k práci ve válečném průmyslu a podpisy na rozkazech o parašutistech, o získávání dělníků pro říši, o Einsatzgruppách, hospodářském vykořišťování, to vše tam již bylo. Materiál o Československu je předložen také. Znovu se objevuje před soudci Fall Green, svazek dokumentů, který se stal klasickým dokladem tohoto procesu, jak proti německým generálům, tak proti německé zahraniční politice. Znovu se objevuje zápis o jednání s Háchou, a to proto, že Keitel byl přítomen. Dokumenty o Československu, pokud souvisí s případem Rakouska. Rosenberg a Stresemann. Zbylo nás jen několik novinářů ve velké konferenční síni berlínského ministerstva zahraničních věcí, když Stresemann přišel k poslední své tiskové konferenci. Plné 2 hodiny jsme na něj čekali. Konference pak byla neformálním rozhovorem, v němž dávali otázky vlastně jen Češi. Byl přítomen tehdy doktor Hoffmann, dopisovatel ČTK v Berlíně. To bylo v roce 1929. Byl to rozhovor, který oživil při projednávání osobní odpovědnosti Alfreda Rosenberga před soudem v Norimberku. Stresemann
a Rosenberg jedno byli ve věci a ve smyslu slov. Stresemann se lišil od Rosenberga jen vyjadřovacími prostředky. Na otázku o možnosti Spojených států evropských odpověděl Stresemann obsáhlým rozhovorem o tom, jak Evropa je dokonale zralá pro spojení. Vyjmenoval všechny běžné argumenty, jako potíže s tolikerými hranicemi při cestování, neproduktivní síly zaměstnané celníky a strážními povinnostmi, nezdravý vliv malých hospodářských celků na rozvoj moderního průmyslu, neúnosnost skleníkových průmyslů, potíže valutární a tak dále. Zbývá jen jeden problém, jedna otázka. Budou tyto Spojené státy evropské francouzské nebo německé, řekl na závěr. Diplomatický závěr Stresemannův formuloval nediplomaticky Rosenberg v knize Mýtus 20. století. Cituji. Žádnou střední Evropu bez rozdílu ras a národností, jaký chce Naumann, žádnou francouzsko-židovskou panevropu. Heslem budoucnosti je nordická Evropa s německou střední Evropou. Versajská smlouva ležela Stresemannovi velmi na srdci. Mluvil o komplikovanosti mezinárodního života, z níž vyplývá logicky, že je těžko ze světové krize vinit jen jeden národ, že na světové válce nenese vinu jen Německo a že proto Německo nemůže být jediné ze všech států potrestáno. Celý německý národ cítí jako křivdu uložení podmínek míru a je na velmocech, aby tento psychologický prvek bránící německému národu, aby se dal bez výhrad do služeb budování světové konsolidace, odstranili. Rosenberg říká v citovaném mýtu, nepomůže nám dnes hra na schovávanou, žádné slabožské poukazování na vnitřní konsolidaci jako jediné možné řešení. Prvním požadavkem německé politiky je docílení skutečného míru namísto pseudomírové smlouvy versajské a jejich důsledků. A teprve to vyvolá první opravdové známky ochoty pro usmíření s ostatními národy. Z toho důvodu, řekl tehdy Stresemann, jakoby pokračoval tam, kde končí citát z Rosenberga, měli by mě mocnosti podporovat a mé skromné požadavky velkoryse splnit, neboť neučinili tak, když o to žádáme mírně a přesvědčivě, přijdou po mně druzí, kteří se zmocní toho, co německému národu patří, násilím. To je Stresemannova formulace Hitlerova so oder so, tedy tak nebo tak. Nakonec Stresemann velmi žádal, aby o něm zahraniční novináři nepsali příznivě. Ať si jen na něho útočí. Každá pochvalná zmínka o něm v zahraničním tisku mu dělá potíže, protože lid nedůvěřuje nikomu, kdo je v cizině, již pokládá za nepřátelskou pro rozvoj německého národa chválen. O malou dohodu. Předseda Mezinárodního vojenského soudu nic už nechtěl slyšet o Rosenbergově ideologii ani o činnosti jeho úřadu pro zahraniční politiku. Přerušil velmi důrazně prokurátora, takto vojína, příslušníka 1. americké divize, v jejímž prostoru se soud koná. Když prokurátor se přece jen snažil číst z Rosenbergových spisů, zarazil jej předseda opětovně a řekl mu, že to všechno lze říci přece jedinou větou. A tak řada dokumentů zůstala vůbec nepřečtena. Mezi nimi zpráva o činnosti Rosenbergova úřadu pro zahraniční politiku z roku 1939. Z ní se dozvídáme několik zajímavých věcí o snaze rozbít malou dohodu. V Podunají se úřad nezabýval Rakouskem, protože si to
vyhradil Hitler výslovně pro sebe. Za to byl hned rozvázán styk s Maďarskem, jehož výsledkem byla v roce 1933 soukromá návštěva ministerského předsedy Goebbelse. Hitler je vzal na přehlídku SA do Erfurtu. V rozhovorech, které následovaly, podařilo se přesvědčit Maďary, že jejich požadavky na 100% revizi hranic jsou beznadějné. V roce 1935 v srpnu Rosenberg mluvil s von Angianem a přesvědčil jej, že se musí vzdát revizionistických požadavků vůči Jugoslávii a Rumunsku a obrátit své požadavky proti Československu. Rumunský král poslal do Berlína svého přítele. Je si dobře vědom, praví Rosenbergova zpráva, že by jej mohlo stát trůn, kdyby podporoval bolševismus. Ale je tak zastrašen hrozbami Francie, že nevypisuje volby, ale doufá, že lidové síly, rostoucí proti Tituleskovi, budou tak silné, že jej podepřou. Rosenbergův úřad zřídil velkou německo-rumunskou obchodní komoru v Berlíně, jejíž zisky byly dány k dispozici skupinám, které pracovaly pro německo-rumunské dorozumění. Neurath ale něco pokazil svým prohlášením, podle něhož se vše dalo z iniciativy Hitlerovi. Činnost bylo nutno zastavit. A tak bylo ztraceno mnoho měsíců. Úřad pak zkoušel jiné prostředky. Protože nebylo možné pracovat s penězi, bylo uspořádáno mnoho konferencí s nastávajícím premiérem Gogou. Podařilo se, co se zdálo být nemožným. Goga uzavřel dohodu s antisemitou Kuzou. Kuza byl přiveden k tomu, že vyškrtl několik článků ze svého programu. Německo potírá v Rumunsku Francii a bolševismus a jakmile věci postoupí tak, že bude další diskuze prospěšná, rumunský král mě, tedy Rosenberga, pozve k rozhovorům. V Bělehradě byla zkoumána situace prostřednictvím Rumunska. I tady je možnost rozštěpení malé dohody, ale pokud mohu zjistit, neuvažuje Jugoslávie o vystoupení ze Spojeneckého svazku jen na základě záruk, nýbrž vystoupí teprve současně s Rumunskem. Čtvrtek, 10. ledna. Doktor Hans Frank. Ve 42 svazcích našla 7. americká armáda 18. května 1945 v Bavorsku nedaleko Neuhausu Frankův deník. Od roku 1939, hodinu za hodinou, den za dnem, schůzka za schůzkou, konference za konferencí, řeč za řečí, jsou do všech podrobností vypsány. Je neuvěřitelně otřásající pro obyčejnou mysl, že jednotlivec odpovědný za ty činy může podávat historii svých vražd, vyhladovování a vyhlazování. Pozdychl si podplukovník Baldwin, jehož úkolem je podat přehled osobní odpovědnosti polského Franka. Obžalovaný se nazývá reprezentativním právníkem nacionálního socialismu a jistě jim je. Za vrchol svého díla v počátečním období pokládá Lipský proces z roku 1930. Říká, že se mu podařilo, aby tam Hitler byl připuštěn k přísaze legality, kteráž to okolnost dala nacistickému hnutí zákonný podklad k mohutnému rozšíření. V tomto procesu byli odsouzeni 3 nacističtí důstojníci pro spiknutí za účelem velezrady, protože tvořili nacistické buňky v armádě
a protože ovlivňovali armádu, aby v případě nacistického puče vojáci nestříleli. Hitler byl tehdy povolán za svědka a pod přísahou svědčil, že výraz revoluce znamená jenom revoluci duchovní v Německu a výraz hlavy se budou koulet v písku znamená, že se budou koulet jen jako výsledek zákonitých řízení, jestliže se nacionální socialisté dostanou k moci. Hitler ocenil Frankovo právní cítění dostatečně. Jmenoval jej postupně vůdcem ligy nacistických advokátů, vůdcem říšského právního úřadu NSDAP, bavorským ministrem spravedlnosti, prezidentem Akademie německého práva. Takový právník, jako byl Hans Frank, se hodil k tomu, aby mu nakonec bylo svěřeno provádění nacistického práva ve velikém území polského gubernátu. Znal rozdíl práva a práva. Sám se ocenil podle obyčejného práva na konferenci svých spolupracovníků 25. ledna 1943 takto. Dnes máme povinnost držet pohromadě. Musíme si uvědomit, že všichni, jak tu jsme, shromážděni, jsme uvedeni na Rooseveltově listině válečných zločinců. Mám čest být číslem 1. Jeho právní názory jsou asi tyto. Vytvořili jsme německé právo na základě starých a živelných prvků německého národa. Byli jsme prvním národem v historii lidského práva, jenž pozdvihl pojetí rasy na zákonný pojem. Svět nás znovu a znovu obvinuje pro naše koncentrační tábory. Jsme tázáni, proč zatýkáme bez zatykačů. Odpovídám, vžijte se do situace našeho národa. Smyslem celé této války je rozšířit životní prostor pro náš národ přirozeným způsobem. Neboť pravidlo, že je právem, co je prospěšné národu, a zlem, co mu škodí, vládne nyní naším právem. Rasový náš zápas nedovoluje žádné právní omezování. Polák musí cítit, že pro něho nebudujeme právní stát, ale že pro něho je jen jediná povinnost pracovat a chovat se slušně. Až jednou skončíme vítězně válku, pak pro mě za mě může být z Poláků a Ukrajinců třeba nadělaná sekaná. Neváhal jsem prohlásit, že za jednoho Němce bude zastřeleno 100 Poláků. Vidíte, že státní autority neváhají před ničím, že staví lidi ke zdi po tuctech. To je naprosto nutné. Tady řekne prostá úvaha, že v této době, kdy nejlepší německá krev je obětována, není naším úkolem, abychom brali ohled na krev jiné podřadné rasy. Pro právníka tohoto druhu není nic nemožného. Přesto si prokurátor občas povzdechne. Nejvyšší autorita určitého zeměpisného prostoru připouští, že v období pouhých 4 let bylo vyhrazeno v důsledku oficiální politiky 3 miliony 400 tisíc lidí, a to nikoliv pro nějaký zločin, nýbrž prostě jenom proto, že se narodili jako Židé. Jeho vlastní činy proti lidskosti přerostly Frankovi přes hlavu. Když se změnila politika říše, to jest, když se začalo uznávat, že všechny ty mrtvé by nyní říše potřebovala jako pilně pracující otroky, nemohl si Frank neuvědomit nesmiřitelnou nenávist, již probudil a vypočítává Hitlerovi některé z důsledků své vlastní politiky. Ale sám způsobil, že když mělo polské obyvatelstvo přídělek často nedosažitelných 600 kalorií denně,
Minimum je lékaři odhadováno na 2200 kalorií. A věděl přitom, že plných 40% polského obyvatelstva podlehlo nemocem, rozhodl se provést další rekvizice, a to podle svých slov, výhradně na útraty obyvatelstva z cizího říši. Musí to být provedeno chladnokrevně a bez milosti. Dříve, než bude hladovět německý národ, musí hladomorem projít národ cizí. A vydřel jen ze svého území tolik, že německému národu byly zvýšeny příděly chleba o 2/3. Právě tak vyhovuje požadavkům Sauklovým o dodávku dělníků. Splnil na 100% požadavek a poslal 800 tisíc dělníků. A poslal i dalších žádaných 140 tisíc a slibuje v příštích letech ještě víc, protože pro honičky a lovy bude použito německé policie. Juder Hans Frank je soudu představen dostatečně, ale to hlavní pro něho přijde. Jsou to podrobnosti všeho, co tu bylo naznačeno, a pak činy, jež jsou shrnuty v jediné větě, již by se bál slyšet nejotrlejší vrah. Obžalovaný je odpovědný za všechny koncentrační tábory ve svém obvodu. To však už je úkol sovětské obžaloby. Julius Streicher. Anglický prokurátor podplukovník Griffith Jones nevycházel z omluv, že musí předkládat soudu takovou literaturu, jako je Stürmer a dětské knížky vycházející ve Streicherově nakladatelství. Začal například číst historku o německé dívce, jak byla uchvácena chlupatýma rukama žida se zločineckýma očima. Přečetl jednu větu a pak řekl: nebudu to raději číst dál, budu jen citovat poslední odstavec. A po chvilce, když si přelétl s rozpačitě, ne, myslím, že to vynechám úplně všechno. Jednu povídečku však musel číst, aby si soud udělal úsudek o tom, proč a co číst nechce. Byla to historie o německém děvčeti, které nedbá rady nacistických organizací a jde k židovskému lékaři. Není to příjemné vyprávění, předesílá, ale obžalovaný také není příjemný muž. Hitler byl jiného mínění. Přijel okázale do Norimberka v den Streicherových 50. narozenin. Nazýval jej starým kamarádem, spolubojovníkem, pěl chválu na jeho činnost, nic nedbaje toho, že Streicher s oblibou mlátí lidi jezdeckým bičíkem a s oblibou vykládá ve školách dětem pornografii. I Anežka Hrůzová z Polné přišla před Mezinárodní vojenský soud při projednávání Streicherovy osobní odpovědnosti. Britská obžaloba si vybrala obrázek ze Stürmera z dubna 1937. Představuje, podle současné pohlednice, Anežku Hrůzovou ve spárech tří židů vrahů. Jeden jí drží za nohy, přičemž nemravnost a zvrhlost židovské rasy je naznačena kalhotkami odhalenými schrnutím sukně až nad kolenem. Druhý má zakrvácený nůž, třetí pečlivě dbá, aby krev s širokým proudem tekla z podřezaného hrdla do nastaveného vědra. Pohlednice byla ofotografována a kopie dostal nejen soud, nýbrž i všichni novináři. Ani německý národ dřívější generace by nebyl mohl přistoupit na program vyhlazení židů a zúčastnit se jeho provádění, kdyby neměl takové lidi, jako byl Streicher, kteří po 25 let podněcovali lid,
a vychovávali mládež od nejútlejšího věku k rasové nenávisti. Streicher a jemu podobní umožnili nejprve perzekuci, pak masakrování a naposled úplné vyhubení Židů. A jeho zločin je snad ještě horší než zločiny ostatních, protože za sebou zanechává odkaz v otrávených myslích na celé generace, končil svůj přednes prokurátor. Z povinnosti zde úřední je jiného mínění Streicherův obhájce. Jemu se povedl snad nejlepší z výroků obhajoby, když řekl po všech důkazech o antisemitismu, že nikde není prokázáno, že by byl Streicher předem souhlasil s arizací. Předseda soudu najde vždycky nějakou odpověď na námitku obhájců, i kdyby to bylo jen, že bude dána jiná plná příležitost v pozdějších stádiích procesu k předložení všech možných námitek. Ale tuto námitku přešel jen násilným potlačením úsměvu. Hjalmar Schacht. Hjalmar Schacht, sedící poslední v první řadě, většinou nehybně, ale pozorně, liší se od ostatních obžalovaných podstatně v tom, že mu obžaloba přičítá odpovědnost časově omezenou, a to jen za plánování a přípravu útočné války a za účast na spiknutí za účelem útočné války. Do roku 1937 byl v německém hospodářství rozhodující osobností. Pak byl pouze ministrem bez portfolia a osobním poradcem Hitlerovým. Byl pokládán radikálními nacistickými kruhy za opozičníka a dočkal se porážky Německa v koncentračním táboře. Bez jeho práce by nacisté nebyli mohli vyždímat ze svého ochablého hospodářství ohromné hospodářské potřeby na útočnou válku. Schacht dal své síly k dispozici, věda o účelu pro nějž pracuje. S mocným Heil končí Schachtův dopis Hitlerovi v roce 1932. V těchto dnech snad vám bude oporou slovo nejupřímnější sympatie. Vaše hnutí je neseno uvnitř takovou silou, silnou pravdou a nezbytností, že vás nemůže minout vítězství v té či oné formě. Se mnou můžete počítat jako se spolehlivým pomocníkem. Schacht přijal filozofii nacismu, podporoval ji a její cíle nejen z oportunismu, ale i z ideologických pohnutek. V prosinci 1930 se sešel s Göringem, v lednu 1931 s Hitlerem. Hitler na něho udělal dojem a v roce 1932 propůjčil nacistickému hnutí prestiž svého velmi známého a váženého jména. Goebbels píše v deníku, Schacht je jedním z těch mála, kteří přijímají názory vůdcovi naprosto klidně. Nebyl členem strany hned na počátku, což vysvětluje jeho životopis tím, že bylo straně prospěšnější, když nebyl formálně nacistou. Jeho jméno bylo rozhodující pro smýšlení obchodních, průmyslových a finančních kruhů mezinárodních. Schacht organizoval v roce 1933 před volbami finanční podporu pro nacistickou stranu od průmyslníků. Byl skutečným hospodářským diktátorem Německa od roku 1933 až do konce roku 1936. Byla to vedoucí mysl za úvěrovými německými machinacemi. Smysl jeho práce bylo německé tajné zbrojení. 23. října zrušil povinnou rezervu 40% ve zlatě a cizích valutách úvěrovým aktem z roku 1934 jurisdikce a kontrola veškerého bankovnictví byla v jeho rukou.
Tyto a další kroky umožnily mu odvážnou úvěrovou politiku, včetně tajného financování zbrojení pomocí MEFO poukázek. Význam tohoto opatření popisuje ředitel říšské banky Emil Poole. Předností tohoto systému bylo, že po dobu prvních let vyzbrojování mohla být udržena naprostá tajnost. Vytáhl dluh státu na trojnásobnou výši z 12,5 miliard marek na 35,8 miliard marek. Pátek 11. ledna. Dvojí hra Hjalmara Schachta. Schacht nazval po obsazení Rakouska a Československa zahraniční politiku německou úspěšnou a jeho nadšení ve vídeňské řeči neznalo mezí. V této řeči si také přisvojuje zásluhy, pro nějž dnes stojí tady předstouveným soudem. Američtí diplomaté ve svých zápiscích, jež jsou dnes vedeny jako důkazy, zachycují význam Schachtovy práce pro Německo útočné. Americký velvyslanec v Berlíně Messerschmitt podává takovou charakteristiku. Byla to Schachtova finančnická schopnost, jež umožnila nacismu najít finanční základ pro ohromný výzbrojní program a umožnila provést jej. Kdyby nebylo jeho osobního úsilí, a to není jenom moje osobní pozorování, ale je sdíleno všemi tehdejšími pozorovateli, nacistický režim by se nebyl býval udržel při moci. Nebyl by mohl ovládnout kontrolu celého Německa a tím méně by byl mohl vytvořit úžasnou válečnou mašinerii, jež byla nutnou pro jeho cíle v Evropě a později ve světě. Schachtovou vynalézavostí, úplnou finanční bezohledností a absolutním cynismem bylo možné udržet a vytvořit základ pro nacismus. Není sporu o tom, že bez plného propůjčení jeho schopností a všech jeho ambicí by bylo pro Hitlera a nacismus nemožné, aby byla vybudována braná moc dostatečně mocná k tomu, aby dovolila Německu začít útočnou válku. Hjalmar Schacht se stále pokoušel hrát na obě strany. Řekl mi, a vím, že to řekl také jiným americkým, také britským představitelům, že nesouhlasí prakticky se vším, co nacisté dělají. Vzpomínám si, že při nejrůznějších příležitostech řekl, a to po nástupu nacismu k moci, že jestliže nacisté nebudou zastaveni, zničí Německo a s ním i ostatní svět. Vzpomínám si jasně, že mi Schacht důrazně řekl, že nacisté nevyhnutelně uvrhnou Evropu do války. Podle mého mínění nebyl Schacht v žádném směru nějakým zajatcem nacistů. Nebyl nucen, aby svůj čas a své schopnosti věnoval nacistickým zájmům. Jeho postavení bylo takové, že mohl pokračovat nějaké jiné činnosti nebo se vzdát činnosti vůbec. Pokračoval však ve vykonávání služeb pro nacistickou vládu při každé příležitosti. Nebylo nikdy rozcestím pro Němce, zda jsou nebo nejsou nacisty. I když snad nebyli nacisty, i když snad nacisty nenáviděli, což jistě není případ Schachtův, přece jen plně souhlasili s hlavními všeněmeckými cíly nacismu. Schacht také s nimi souhlasil. Byl odedávna stoupencem nacionalistické a expanzivní politiky. Jeho odpor proti Versajské smlouvě byl nesmiřitelný. V jeho projevech se objevují tytéž požadavky, jen v jiných slovech, a někdy ani to ne. Mluví o životním prostoru pro ubohý německý národ. Naříká, že Německo není schopno platit reparace
a kouzlí současně 10 miliardy na vyzbrojení. Říká, že nebude míru na světě, dokud nebude zrušena Versajská smlouva. Nebude-li dáno Německu jeho místo na slunci, buď v koloniích, anebo v Evropě. A říká, tak jako mnohý jiný nenacistický a protinacistický Němec, že německý národ sáhne a musí sáhnout k válce, když mu nebude vydáno dobrovolně, na co má svaté právo. Tak jako pro nacisty i pro dobrého Němce Šachta platila jen jedna zásada. Musíme dostat, co chceme, tak nebo onak. A jako nacisti i Šacht mluvil o Hitlerovi jako o velmi velikém muži. Šachtův ústup z vedoucího postavení německého hospodářství nebyl způsoben tím, že by se Šacht hrozil odpovědnosti za útočné plány, jež dopodrobna znal. Nikoliv. Jenom poznal, kam zavedl Říšskou banku a bál se finanční krize. Když viděl Šacht riskantní situaci, měl obavy, že bude za ní odpovědný osobně. Chtěl se dostat z toho, ze všeho ven a využil schopně a rychle rozhovoru s Göringem, v němž Göring se dožadoval práva dávat rozkazy Šachtovi. A na to Šacht odpověděl, že Göring může dávat rozkazy, ale ne jemu, nýbrž jeho nástupci. Čímž byla demise podána a byla přijata. Nevěříme, že muž, který připravil armádu k útoku na svět, může najít útočiště v tom, že ztratil moc dříve, než jim připravená rána dopadla. Vážení posluchači, to bylo dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. Teď se do 18 hodin dáme nějakou písničku, a to z důvodu toho, že další kapitola, která se jmenuje Walter Funk, je tak dlouhá, že bychom ji za 10 minut, bych ji za 10 minut nestačil přečíst. A tak si ji necháme na příště.